Naprčná, to znamená ne vyšně. Já jsem mu říkal, já to zkazím. A já jsem říkal, a říkal, já se bojím, strašně se bojím, že to zároveň špatně. Já říkal, to zároveň špatně. Ale zároveň protože kluci, holky, si vám si ten uvěd. Já dělám chyby pořád. Já se chyby nikdy nezbavím. A nikdo z vás se chyby nezbavím, jsme lidi. Chtěl bych tomu říct důležitou věc. Já jsme žádný, když jsem učil, dospěl, tak jsem jim vždycky říkal, mějte rádi chyby. Kdo říká, že nedělá chyby, nic neumí. A chtěl bych si říct druhou věc. Hrajte na nástroj, pokud někdo z vás bude hrát na nástroj. Hrajte na nástroj, který máte rádi. Nikdy si nenechte vybrat hudební nástroj, aby vám poradil kamarád, nebo pan učitel, nebo rodiče. Vyberte si nástroj. Podle toho, jaký hudební styl chcete hrát a co vás baví. Jinak to vždycky většinou dopadne špatně. Teď si chci zeptat, kdo si chce zahrát na ten dotykový nástroj. Takže, počkejte, tady jsem byl na této straně, jsem byl u Anny, kam půjdeme, někoho... Žiky, přihlaš se. Toto dopadne. Máme tady... Naše kamaráda, jak se jmenuješ? Máme tady Pavla, tak zkuste Pavlovi.